Takže začneme od 12. místa. Na 12. místě se umístil Salinger Michal. Máme. Tak, na místě 11. Ze 42 body Zdeněk Pauzar. Místo 10. 60 bodů Klusák Milan. Dobrý výsledek. Tak, místo 9. 62 bodů Langer Martin. Tak, místo 8. 67 bodů Soufal Zdeněk. Místo 7. 96 bodů Prokeš Roman. Tak, místo 6. 100 bodů Herman Dominik. Místo 5. 126 bodů Pokorný Petr. Já musím konstatovat, že můj výkon byl ovlivněn Jouzou. Omlouváme se za obsluhu a jinak gratuluju. Nefotit. Místo 4. 133 bodů Chovanec Jiří. Tak, místo 3. 164 bodů Janíček Jan. Tak, místo 2. 198 bodů Prokeš Jan. Tak, máme tady vítěze. Celkem bodu 250 a stává se jim Bíža Pavel. Já bych chtěl teda jenom říct, že jsem jako jediný nekrmil. Krmili za to nečíš. A teď nás krmí všechny. Jenom žížala. Děkuji. Kalhotama, že ti praskly. No, ještě mi praskly kalhoty. On úplně měl kapra. Ještě teda uchrání. Je to tak. Tak a máme tady speciální cenu, jelikož se nechytil červeňák, tak to drží lovec s největší ulovenou rybou. A to byl kapr 70 cm a je to Prokeš Jan. Červený hod.
Já bych se dal tomu pánovi, co tady utopil toho bavoráka. Tak prosím vás, ještě přikročíme k vyhlášení sponzorů. V letošním roce je to pouze jeden sponzor. A já ho nikde nevidím. Je to paní Šimková tady z toho plechového domku nebo s tou plechovou střechou. Děkujeme, udělal nám krásný dort. A kde je? A máme tady ještě jednu cenu. Cenu těch je Luďo. Luďku, domů, pojď sem. Domů, to znáš ne, ty vole. To je ten řidič od Bavoráka. Ať sem jde. Spravuje ho, ne? Pavle, spravuje, spravuje. Ať sem jde, ale hned. Spravoval celý závody. Jsem za žízeň. To je tam ještě řeč. Co to rozpadá? Za jelenisko. Nejméně chytajícího rybáře s nejšpiněnějšíma rukama, který tady utopil svý auto a celý závod je to spravoval. Tak ještě jednou bych vyhlásil sponzora, prosím vás, takže paní Šimková, naše velice šikovná sukrářka, tamhle, nesvědě, nahoru, zvednou. Ještě než se rozejdeme, všechny zveme, bude hokej, bude muzika, bude občerstvení, máme to do 4 do rána povolený od topce, takže tady můžeme veselit se až do rána. Děkujeme, že jste zváni.